Před jedním lety odešla paní Eva Palisová, velká legenda nejen závodníčky Lise a hlavně v té řadu působila a v roce 89 zasloužila o jeho rozkvět, ale také celého českého a československého duchu. Tento rozkvět je vzpomínkou na ní a na to, co pro koně dostíhli a i toto závodníčky udělala. A start. Memoriále vypadly z mého pohára Kmatrice Českého kraje. Z týmu českého skánku první kategorie na 4600 metrů zaostartována na první ze 420 překážek. Na vedokole Bruno Brokler. Společně s tím před také duší kroša, nikomu se příliš nechce rychlat tempo, vynáší to na špici také Kuruna s Janem Odložkem. Larizáno se po lehkém škobrkutí na úvodní skoku skonsolidoval v zadní části pole. No, nevypadá to, že by to měl být rychlý dostih, i když se teď pole poměrně roztahuje. A teď už se o tempo stará Jan Kratochvíl, Sedlá Tážík. Snaží se tedy zabránit nejhoršímu, což by určitě po malinostích se spoustu skokanských nepřesností byl. A tak vzal tempo sám do ruky a vedezoval velkou před Timonem Roklem. Třetí duší krož společně s Tujonem, za ním Gonzalino a Derbitus. Položený jak tento rozdílu na dalším čelem lotu za ním Larizáno, Starman a s letním odstupem na poslední příští Argano. Podle již na tu blízko, v který se tomto rozdílu překonává pouze jedno. Antáří, Timo Roklé, Derbitus, duší krož, nevzal pozorní Tujon, Gonzalino, Starman, Larizáno a na poslední pozici Argano. Znamená to, že kvalitu českých odpovědců momentálně drží koncová světla na poslední pozici, ale vrcí je stále daleko. Poprvé najíždíme na anglický skok a ten se tento rozdíl překonává celkem třikrát. Za lesíkem všichni pořád uskočili a čeká je teď výpad na diagonálu se svým příkopem a zamíří na příklod na zeď. Důvěrně známý kurz. Antalčík má v čele tedy dělku dobru před Derby Plus, který se teď vyvezl po pravé ruce Marcelová a sebe Mimona Rokle. A pracuje tam mezi nimi také Gonzalino. Duší nož průběžně pátý, se tím odstupem potom Starman, Turion, Larizáno a Argano. Kolena ježí na kamenou zeď, teď zbuzlo nad tím ze startovacími boxy. Ještě je vystoupení v této části závodníčky čeká, protože budou se konávat ještě další překážky. Zkušení žítlot, všichni bez problémů. A teď míří na Karlu Vodní Příkop. Jediná vodní překážka v kurzu tohoto rozdílu a táží do Derby před Ivone Drobé. Přeží do celého dále. Derby Plus, Duší Kroš, Kubion, Starme Davizáno a zhruba Vedel za polem Argano. Vedený zatím pochybně Martinem Miškou. Teď po druhé anglický skok za lesistem. Zatím jedna pasáčka do rozdílu. Přes třetí příkop a živý klop se teď pole znovu dostane. Závěrečně v roku vedle Miloš nebo vyrostlý skoky bude skákat v Polsku a Lici. Zdá se, že Jan Kratochvíl trošku napál krok sebe a táží, protože se pole zase trošku dostáhlo. Ne všichni účastníci akceptují ten potřední koní. Tvůj Gonzalino se nefaltisky tam číhá před Dimon Roklem. Duší Groš má velmi jiný druhý dostihu. Derby Plus teď lehce klesla páté místo a stále kontaktní společně s Tuhlenem. Jirská lavice, tady byl závar i v rámci letošní problémy s Tito Chase. Budou dělat problémy i dnes? Nikoli všichni zcela s přehledem. Máme za sebou tedy pěstu a věci. A přes zkušení skok se teď blížíme k zahrádkám. Pomalu jistě, finále tohoto rozdílu poslední šest překážek a Dimon Roklé se dostává před Antáři. Třetí Gonzalino zatím akceptuje
to zvykají v Lidušu pro čtvrtí. Argano se výrazně posunul na páté místo, Larizano ho stíhá v šesté příčky. Tunelem mezi tím zadržen, takže je to ve budoucí fázi, je pouze 8 hodin naposledy přes anglický stop. Zatím tedy velmi vyrovnaná situace na špici. Kratochvíl druhý, uvidíme, v jakém pořadí výběru ze síta. Vymotrokné bude, Čelan Páčík, třetí to celýho. Šetný ruší hrož, pátý a dám, dál, Alizáno, Verdokus a Starman. Takové je pořadí bez důvodu na tomto prostý muž a Vymotrokné teď bojuje s Antalčík o první příčku. Antalčík se přibližuje na jednu délku, třetí Gocalino trošku ztrácí, ruší hrož za ním, Argano, Alizáno a šestý ztrácí poměrně dost, ale není to ještě nemožné. Poslední obrovku a Dimonrokové, hlava hlava Santaží, na třetím místě Gocalino, čtvrtý duší brož, pátý Argano, Larizano vede tu část kolek, která už má velkou ztrátu, ale Santaží a Jan Kratochvíl bojí o své šesté vítězství memorálu Evy Parizové od pohár Hlitman Vítře Českého kraje. Kolik jsou cílové rovině, Dimonrokové a Marcelová, Vítře Barieře, zvětší Santaží a Evy Parizové, velký nápad Argano, ruší vaše, ruší vaše. Nebo pardubický zlatý pohár,